Tak začínáme s vytvářením videí na YouTube. Zatím instalujeme program na vytváření. Tak uvidíme, jak se bude dařit. Ahoj lidi, přátelé, kamarádi. Já se jmenuji Roman, je mi 35 let. A ve svých videích bych vám rád ukázal nějaký videa z cestování, rekonstrukce baráčků, zahrady, různé demolice, různé stavby, podle toho, jak to půjde, a bude to samozřejmě i finančně vycházet. No, takže bychom se mohli zatím podívat, jak to tu vypadá. Na co byste se mohli dále těšit, je taky rád dělám klipy z fotek, tak ty bych taky rád přidával časem. Dělám to pro zábavu, ne pro velký peníze. No, takže zatím asi takhle. Teď bychom se tady mohli podívat, jak to tu vypadá. Tak nějak zhruba orientačně. No a postupem času budeme samozřejmě přidávat další videa. Takže zatím ahoj. A doufám, že vás videa budou bavit. Jako mě je jejich tvorba. Takže tady je vstupní branka. Tady zatím bordel na vyhození. Tady máme garáž. Tady mám svého věrného společníka Dejzinku. No, je to mazel. No, dneska jsem akorát převrátil bazén. Nevím, jestli bude ještě, abych ho vyčistil, vypustil a tak dále. Nevím, jestli bude ještě počasí na koupání. No, a zatím takhle nějak to tu vypadá. To je ta garáž, která půjde pryč. Tady nějaký takový všelijaký přístavky. Tam je tma. Baterie nemám, baterku nemáme. Takže tam se podíváme, když tak příště. My máme udírnu, takže se můžete určitě těšit i na nějaké recepty. No, takže to je zatím takovej tady zahradní různý nepořádek, bordel a tak. Máme jahůdky v květináči. Měli jsme jich hodně. No a tady máme taky, jelikož ještě nemáme hotový záhon, tak tady máme nějaké cukety. Ty nevím teda, jestli z nich něco bude. No a tady na to, že máme v květináči rajčátka, tak si myslím, že jich máme docela dost. Takže zatím asi tak. No a tady máme druhou část zahrady. Je takový improvizovaný kompost zatím. No, tady je to hodně slabý, hodně zarostlý. Ale tak to se taky postupem času všechno změní. Bude se dávat nový plot. Tady ten sušák na prádlo půjde pryč. Půjde nějaký nový, hezčí. No a jinak tady je taková docela solidní džungle. Takže určitě se můžeme těšit na nějaké pěkné úpravy. Tam je někde dole. Nevím, jak to vynikne teda, ale tam by mělo být někde zahradní jezírko. Nějaké větší bych chtěl určitě. Takže to budeme taky dělat všechno. Takže zatím tak. Ano, samozřejmě je to rodinný barák, takže tady bude práce jak na kostele. Nebo ne, že bude, ona už je. Ale já se na to všechno moc těším. Samozřejmě tak vše závisí od financí. No, bohužel nekradu. Takže asi tak.
uvidíme, jak to všechno bude. Letos už toho na zahradě asi moc nevybudujeme, ale určitě časem půjde všechno. Takže asi tak. No, ale je tu krásně. Je tu překrásně. Mám tady taková předzahrádka, nebo jak bych tomu řekl. No, zarostlá teda. Ale taky samozřejmě budou tady úpravy. Stromečky, kytičky. No, a zase dejzinka. Tak se jdeme krapet projít. Tak jsme na procházce v zadním chodově, kde vlastně bydlím. No, je to taková krásná obec v západních Čechách. Tady naše věrná dejzinka. No, a jinak se tu máme krásně. Vlastně už to bude rok, co jsem tady. I když podle zahrady to nevypadá, no, ale bohužel zdravíčko neslouží tak, jak by mělo. Takže jsem momentálně na Marotce, no, takže se toho moc dělat nedá. A tak se půjdeme projít tady okolo rybníka. Hopiky. A kde pak je máme? Máme letníny. Tady by někde mohly být naše kamarádky kačky. No, takhle okolo rybníka se procházím rád. Velice rád. Máme slepičky. Málem přetrli, aby před náma zdrhli. No. A tady už máme kačky. Takový překrásný relax. Taková pěkná procházka. I když počasí ke konci srpna už nám nějak extra nepřeje, ale dneska je fajn. Máme kostelík. Ahoj, bando. Tak, dneska máme středu. Byl jsem si zařizovat nový kotel na baráček. Takže jdeme uklízet a připravit kotelnu, aby až přijedou si to pánové nafotit a tak podobně, vyměřit a tak. Tak aby tam byl pořádek a tak nějak v rámci možností čisto. Takže jdeme na to. Tak, právě vstupujeme do kotelny. Je tady teda tma.
je tady tma, takže pozor, pozor na nohy, pozor na hlavu. Není to tu zrovna bůhví jak tento noc, kdyby měl být někde schod. Máme ho. Tak. Tady uděláme bliky blik. Duc. Tak. Jsme v kotelně. Takže tady jdeme trošku to. Možná, když na to vyjdou finance, tak budou měnit i boiler. Máme trošku rozostřený. No. Máme boilírek. Máme kotlík, ten půjde pryč. A... Takže tady jdeme trošku poklidit. Mám tady nějaký bordílek. Takže jdeme na to. Tak. Tady máme náční. Tady máme náční lopatku. Tak jdeme zase na to. Tak, vážení přátelé, kotel máme čistou. Dá se říct, jak ze škatulky. Pomalu by se dalo z podlahy i jíst. No a tak se podíváme teďka na to, jak to vypadá. Případnou kritiku můžete psát do komentáře. Tak, nacházíme se v kotelně. Jsem rád, že to mám za sebou. Zhruba po... Můžeme se podívat. No, po 2 hodinách tyjo. Čištění. To tu máme jak ze škatulky. Taky už to tu chtělo, no. Ještě potom trošku, než přijedou, tak tady setřu práh a... Bude to úplně esperádes. Tak jo, já jdu vysypat popel. A nepořádek. No, a uvidíme, co dál. Tak, přátelé. A jelikož kotelnu máme krásně čistou, tak to jdeme dát na náš prozatímní kompost. Takže asi tak. A potom, jak to tak vypadá, tak ostříhám lebeček. Tak jo. Máme hotovo, to je tato práce a teď si jdeme zastřihnout libeček. Po případě trošku natrháme. A jelikož budu na víkend vařit vývárek, tak se bude určitě náramně hodit. Takže myslím, že se máme na co těšit. Snad. Tak tady je ta naše nádhera. Libeček překrásný, veliký. No, trošku to vypadá jak ten bolševník, ne? Takže tak. No, a jdeme to zastřihnout.
takovej, ten už je takový i suší, no, tak to zastřihneme, aby jsme měli krásný mladý výhonky. No, pust. No. A tady to, tady ty střižené části vydáme samozřejmě kam jinam než na kompost. Tak. A je to žádná velká věda. Tak máme hotovo, nebo aspoň co se týká libečku teda, trošku zastřiženej a vypadá o dost líp. Tady jsme si natrhali do polívky, opravdu nádherně voní. Tak jsme přátelé na procházce s Dejzinkou, tady někde běhá. Dneska nám počasí vyšlo opravdu úplně nádherně. Máme krásné počasíčko, sluníčko hezky hřeje a tak dále. No, co jsem si dal dneska za takový hlavní úkoly, to jsem si splnil. No, a teď se spolu tak nějak podíváme po naší oblíbené trase, kudy zde chodíme na procházku. Dejzinka, náš čekanátek. No, tady nám včera pěkně posekali, takže už se tady dá krásně chodit. No, a jdeme zatím tak nějak pořád za nosem. Tady jsou pastvy pro krávy, krávy teda nikde. Ale tohle je pohled úplně prostě famózní. Až na tu silnici teda, no, ale co naděláme. Ale jinak je tady úplně nádherně. Všude louky, pole. Kam oko dohlédne. Tady jsou opravdu krásné procházky. Tak se tady blížíme k tomuto ostrůvku, nebo jak bych to měl nazvat. Tak se jdeme podívat, co najdeme mezi stromy. Jsme blíž a blíž. Tak snad nezabloudíme. No i když ne, to dojdeme. To přejdeme raz, dva, tři. Váleníčko, válení. Tak jdeme. Jdeme se podívat, co tam je a co nás nemine. No. Hop. No, zatím jsem dostal přes kule od větve. Ale na takovýhle teplý dny je to tady úplně super. Jelikož tady je stín a chládek. No. Ale je to krásný místa. Hlavně takový klidný. Je tady krásný klídeček.
že sem nechodím častěji. Tak, pokračujeme stále nahoru. Pojdej, Zinko, tady. Tady pojď, pojď. A okolo stromu ne, curik. No curik, jdi. Tak, no ty jsi šikulka. Tady nám vyšla stromeček. Tak a pokračujeme. Pokračujeme. Hopiky, hopiky. Tady to vypadá, že ne. Že nám se zlomil strom. To musela být pěkná vichřice. Nebo jestli to byl blesk, kdo ví. Tak a už jsme na druhé straně a vycházíme ven. A už jsme venku. Sice nevím, na co jsou tady ty palety, ale budiš. Tak a už jsme venku. To je prostě nádhera. Tak přátelé a kamarádi, už jsem tu z výletu, respektive už jsem doma. A jdu se stříhat toto videjko, takže pokud se vám videjko líbilo, tak bych prosil, dejte like nebo palec hore. Po případě můžete dát odběr a já se na vás budu těšit při dalším videjku. Jo? Tak zatím se mějte se krásně, skládejte básně, opatrujte se. Kamiony. Takže zatím se mějte, skládejte básně. A ahoj.